všem dobrý večer. Musím říct, že jsem přišel rád, ale tady ty přednášky já dělám rád jenom v určitých okruzích. A především mezi studenty, protože řeknu, že tyto přednášky vznikly tak, že kdysi v Hradci Králové na Pedagogické fakultě jsem měl jednu z přednášek v rámci religionistiky, která se týkala tantrické sexuality. A studentům se to tehdy tak zalíbilo, protože moje podání je velice decentní, že mě požádali, abych v tom pokračoval. Takže vznikl celý cyklus a ten cyklus se nějak šířil po Čechách, takže já tu a tam dělám i přednášku tohoto typu. A musím říci, že se dotýkáme témat, které jsou našemu okruhu náboženskému, takovému tomu filozofickému diskurzu, který vychází z řecké filozofie a z židovského náboženství, tak jsou nám poměrně vzdálené. My se totiž budeme dotýkat náboženství přírodního cyklu, které je v řadě věcí velice iracionální. A to z toho důvodu, také se těm náboženstvím říká primitivní, že se u těchto náboženství z různých důvodů prostě nerozvinula ta zvláštní logovská filozofie sokratovsko-platonského typu, která je skutečně velice etická, mravokárná. To jsou ty ctnosti, že ničeho příliš, jednej spravedlivě a tak dále. A to je taková nada. Jsou to i náboženství, která se skutečně orientují na to, co by naše civilizace odmítla jako, řekněme, leitmotiv našeho života. A to leitmotiv, který vychází z půdu, z emocí, z vášní. Nejprve řeknu, že každé náboženství, každá kultura má otázky týkající se erotiky, tedy něčeho, co má poetiální charakter, co jaksi je charakteristické takovým jiskřením, takovým tím pábením, takové, co mezi mužem a ženou vzniká, dneska i mezi mužem a mužem. Je to prostě takové to těšení se na druhého a má to samozřejmě silný podtext jako přitahování se k druhému. Každé náboženství se s tím vyrovnává. Každé náboženství se ještě více vyrovnává se sexualitou. A to proto, že my jsme bytosti obdařené rozumem. Zvířátka si nikdy nepoloží otázku, jestli je vhodné, že se páří. A hlavně, kde se páří. Lidé si to pokládají, je to dobře, je to znak jejich rozumu. A do jisté míry jsou lidé také rozpolcení. Z jedné strany je v nás skrytá potřeba mít dítě, mít potomka, někdo si tím v podstatě, jak bych to řekl, zajišťuje určitou nesmrtelnost, že to byly ty Hobbesovy filozofické teze. Někdo v tom vidí boží poslání, někdo v tom vidí dar, někdo v tom vidí hodnotnost, musíme se množit, ale je fakt, že tomu prostě my sexualitu do značné míry potřebujeme. I když možná, že někdy vyhraje svět Woodyho Allena a budeme bez kontaktu, případně se budeme rozmnožovat virtuálně, na to já se moc těším, protože já počítač už neovládám, takže já už mít potomky nebudu. Ovšem ten rozpor, který v nás je stud. To by bylo nadlouho vykládat si, kde se vzal stud v Bibli, museli bychom víc Adama z Evy, z fenoménu nahoty, která tam je po té, co si kousnou do toho ovoce, že a zjistí první věc, kterou zjistí, že jsou nazí, že jsou jiní. O tom budeme mluvit příště, protože dneska máme přírodní náboženství. Každopádně ten stud je nám v podstatě blízký. A všimněte si, jak my na začátku našeho života jsme na úrovni přírodních národů. Naše děti lítají venku nahatý, tedy nemyslím po Praze, ale samozřejmě někde u rybníka a když si tam hraje Pepíček s Aničkou, tak moc jaksi neřeší, že něco jeden má a něco jeden nemá. My potom ty lidi naučíme oblíkat se. A oni se nám zase v 17 svlékají. Ale pozor, už tam mají ten stud. A to je ta rozpolcenost, kterou skutečně náboženství řeší. Z jedné strany je to něco fascinujícího, krásného, příjemného, zrušujícího,
Řekl bych, že je nám z toho někdy až na omdlení, to je Sofokles, že jo? Každý tvor je pokoj tu znaven a smutný. Ale z druhé strany máme jakési vrozené dispozice, nebo naučené dispozice se té sexualitě bránit a dát jí hranice. Náboženství můžeme říci, že se k tomuto fenoménu staví zhruba třemi prvky. První je velice pozitivní. To je Káma Sutra, tu budeme brát taky až příště. A je to skutečně rozpracování toho fenoménu propojení tělesného cvičení a erotického přístupu k tomu cvičení, kdy nakonec sexualita se stává de facto nepotřebnou, myslím kontaktní forma sexuality. Pak je to vymezení negativní, je to popření vlastní sexuality, najdete to v římskokatolické církvi u kněží, prostě nás já teď nehodnotím, jestli je to dobře nebo špatně, jo? Najdete to v židovství u takzvaných nazorejů neboli cadiků, Ježíš pravděpodobně byl nazorej, cadik zasvěcený Bohu, takže ty věci, co píše David Brown v knížce Šifra mistra Leonarda, jsou opravdu kraviny. Navíc je to obšlehlé jako špatně. A je to vymezení se vůči tomu, že z nějakých důvodů já se zasvěcuji Bohu. Jsou to jeptišky, jsou to mníšky, ale jsou to i vestálky v Římě, jsou to panenské kněžky u různých řeckých kultů, třeba u Afrodity, z jednoho typu, protože Afrodita byla někdy vnímána jako prostitutka, někdy jako matka, někdy jako pana. Jo, to je u polyteistických náboženství běžné, že jeden bůh je v podstatě schizo nebo trifrení. Jo, z jedné strany je to bohyně panenská, z druhé strany je to štětilo. A pak je tam ještě třetí forma, a to je, že musíme dát hranici. Dáme prostě nějaké mantinely. A ty mantinely, a to je zajímavé, tady se ukazuje, že většina náboženství jsou velice patriarchálního typu. Ty hranice se týkají převážně žen. Prosím vás, otázka proč je poměrně složitá. Můžeme si buď přitakat se středověkou formou pohledu na ženu, která je teda podle mého názoru velice obskurní a skoro bych řekl, že se někdy ústy některých představitelů jedné velké církve vrací do Čech, že totiž v podstatě žena nedělá nic jiného, než přemýšlí o tom, jak si někde, jaký bude hezky. Je to z těch, když si přečtete inkviziční protokoly, žena, její lůno, ďábelská brána, skrze ženu přišel hřích. Je tam sice ta Panna Maria, ta nám to trošku zlepšila, že jo, ale přece je tam furt ta Máří Magdalena, ta se teda taky nakonec obrátila, nikoliv na záda, ale na víru. Ale je tam pořád ta Eva. A skutečně musíme si uvědomit, že skutečně ty mantinely byly velice přísné. Ale pozor, ty mantinely jsou židovství. Když si vezmete, že z 365 příkazů a zákazů 28, skoro 1/10 se týká intimního sexuálního života, tak je to poměrně hodně. Ženy byly samozřejmě v židovství často připravovány o život, zvláště tehdy, když se spustili s nežidem nebo když porušili manželskou věrnost. Mužů se to netýkalo. Samozřejmě jsou tam určité formy mechanické snahy mechanicky zabránit ženě v tom smilnění. Někdy jsou to prostředky, které jsou dneska tragikomické, to jsou takové ty různé železné, oni jsou to tanga v podstatě středověké, akorát, že se hůř stýkají. Samozřejmě někdy jsou to věci, které nás štvou, protože si musíme uvědomit, že ještě dnes, třeba například dnes v současném světě je na 5 milionů žen, které jsou obřezané, čili jim bylo odňato něco důležitého vlastně na vagíně a někdy se dělá i mechanické zašívání těch různých otvorů. Jsou to věci, které bohužel nepatří do starověku, ale jsou tady i dnes a my, Evropani, jsme tady o to, abychom pomocí různých organizací tomuto mrzačení žen zabraňovali. Takže prosím vás, v době paleolitické, nebo chcete-li v době raných lidských kultur,
Skutečně všechny věci týkající se smrti se vztahují zároveň k narození. Skalní dutiny, pukliny, hroby, různé otvory. To podle vykopávek a podle našich nálezů ukazuje na to, že starověký člověk vnímal tyto otvory jako brány do pramatky země. To znamená, že i hroby byly paradoxně v podstatě lůnem ženy. Proč? No protože oni věřili, že nekončíme smrtí, ale kam se vracíme? Do lůna té matky. Takže hroby často byly vnímány jako vstup vlastně zpátky do maminčina bříška. Ve Francii nebo ve Španělsku byly nalezeny jeskyně, které svým tvarem trošku připomínají vlastně ženské pohlaví a ještě se zachovaly zbytky třeba okrové barvy. To znamená, že tam ten umělec naznačoval, že to je opravdu to pohlaví. V těch jeskyních byly symbolicky znázorněny třeba kopulující zvířata, anebo lidé, kteří byli nazí, nebo ženy, které měly výrazně, jaksi zvýrazněny ty sekundární pohlavní znaky. Nejcharakterističtější postavou je takzvaná Venuše, vy znáte Věstonickou. Tohle je vlastně Glendorská, ta je stará asi 23 000 let. Vidíte, jak je hezké, když se o ně řekne, že je stará 23 000 let. A pořád ještě je to kus hezké ženské. Samozřejmě to, co vidíte, v žádném případě není vulgarita toho prastarého umělce. Žena, která má širší pozadí, má podle toho primitivního pohledu také mnohem snazší porod. Navíc tato žena není otyla, ale ona je těhotná, takže ukazuje se vlastně úcta k tomu plodu, který se vevnitř rodí. Musíme si uvědomit, že ti lidé pozorovali zvířata, pozorovali přírodu a uvědomovali si, že tam, kde je vlhko a tam, kde je teplo, tak vlastně tam se rodí nový život. Takže zcela logicky oni vnímali vagínu, vulvu, ženské pohlaví jako skutečně vstup do toho nejposvátnějšího prostoru, kde se narodí nový život. A když si uvědomíme, jak málo let se ti lidé dožívali a kolik lidí se nedožilo vůbec dospělého věku, nemoci, dravá zvířata, nepřátelé, tak jakékoliv narození dítěte bylo oslavou celého kmene. To se nakonec projevovalo i v různých rituálech, například deflorace, ale to si půjdeme za chvíli. Jinak ve starověku, kromě těchto sošek, těch Venuší dneska je známo asi 20, nacházíme první výraznější spodobení různých sexuálních poloh. Je logické, že první ty polohy kopírovaly zvířata. Odborně ta poloha, takzvaně jaksi, kdy žemně nevidíte do tváře, je atergo, ale kolem roku 5000 se objevuje první zobrazení lidí, kteří se milují tváří v tvář. Je to důkaz toho, že lidé ztráceli tu zvířecí přirozenost a že vlastně přejímali něco, co si myslím, že je velice krásné. Že nám partner nebo partnerka neslouží k nějakému mechanickému ukojení, ale je tam skutečně ten cit. A co si budeme povídat, polibek, pohlazení a jaksi vidění tváří v tvář je symbolem podle mého názoru skutečné lásky člověka k člověku. Takže jistě jsou tady lidé věřící mezi vámi, já jenom podotýkám, že my jako Bible je velice blízká, ale jsem schopen si představit, že Bůh tvoří různé, nejenom různá zvířata a rostliny, ale také lidi formou určitého kreacionismu, čili určitým typem evoluce. Takže chci jenom říct, že pro mě není Bible nesmysl nebo mýtus, který nemá hlavu a patu, ale podle mě prostě stvoření v 6 nebo svět trvající 6000, tak je to u Židů, je těžko představitelný, já se kloním spíš té teorii evoluční. Tak tady vidíte předmět, který je starý zhruba 10 000 let a pravděpodobně je tam teda vyjádřen mužský penis jako symbol života. Tady máme bohyni Kálí.
A tady je jeden z nejstarších symbolů vyjádření vlastně mužské, respektive ženské sexuality. Upozorňuji znovu, že pro tradicionalisty a jaksi bigotní věřící je tohleto těžko představitelný obrázek. Určitě jsou v Čechách lidé, kteří by mě označili za člověka nemravného a nemorálního, ale je to prostě velice starý symbol ženství a nemá nic společného jenom s rozkoší, spíš symbolem toho, že vagína je vlastně prostor, kde se narodí nové dítě. Popojdeme trošku dál v civilizaci a budeme hovořit o takzvaném totemismu. Lidé si z různých důvodů, já nebudu prosím vás tvrdit, nebo nebudu teď řešit, jestli je tady platná psychoanalýza Freudova nebo jiné teorie, si vytvořili řadu různých příkazů a zákazů týkající se sexuality. Jeden z prvních je, že v podstatě menší skupina lovců a jejich žen má endogamní rysy. To znamená, že je přísně zakázáno, aby se rozmnožovali mezi sebou. Tenhle prvek se pravděpodobně objevuje ve chvíli, kdy si lidé možná uvědomili degenerační smysl toho páření v rodinách. Každopádně vytváří se fenomén totemu. Já tady totem zvýrazněný nemám, tohle je bůh Apis egyptský, ale ukážu vám, jak totemismus funguje. Představte si, že budete, někdo, tady mladý muž bude v totemu havrana a dívka bude v totemu medvěda. Oba dva se můžete vzít. Kdybyste byli z jednoho totemu, vzít se nemůžete. Ten totem primitivním způsobem ukazuje, kam vlastně patříte. Ale pozor, pokud pán bude chtít uvařit medvědí tlapy a slečna je z totemu medvěda, tak slečna bude mít problém. Protože je z totemu medvěda, nesmí zpracovávat maso vlastního totemového zvířete. Čili pán má smůlu, ale nesmí dostat ani havrana, protože on sám je z totemového kmene nebo z totemu havrana. Vtip je v tom, že se musí těmto totemovým zvířatům vyhnout. Totemismus spočívá tedy i v tom, že je tam velmi silná víra, jaksi v animistické pojetí duchů, to znamená, chtějí nás obtěžovat duše našich zemřelých. A je zajímavé, že někteří naši předkové mají nutkavý pocit zničit nám život tím, že nám zabijí dítě. Takže existuje v těchto totemových kulturách zvyk, kterému se říká konváde. Je to takzvané mužské šestinedělí a musím říct, že se mi to velice líbí. Žena je nejvíce vlastně ohrožená ve chvíli, kdy se blíží doba jejího porodu a těsně po porodu. Je oslabená a tím, jako nakřičí při tom porodu, tak přivolává zlé duchy, včetně třeba těch naštvaných příbuzných, našich zemřelých strejdů, který se nám chtějí pomstít třeba. A oni udělají jednu věc, ten muž si při porodu lehne vedle té ženy a křičí ještě víc. Ty duše těch zemřelých, upozorňuji, prosím vás, je to iracionální mytologie, nehledejme v tom náš řád. Ale ty duše zemřelých se vrhají na toho muže a jsou natolik tupé, že si až příliš pozdě všimnou, že chlap je prostě chlap a že vstup tam žádný není a ta žena odrodí a je zachráněna. Je to samozřejmě fenomén určité pověry, ale můžu vám říct jednu věc, protože jsem byl u obou porodů svých malých dětí, mám 3letého chlapečka a 3měsíční dcerku, tak dneska tohleto rozumím tomu, že když dýcháte s tou ženou, jo, a pomáháte jí, jo, trvalo nám to dlouho ten porod teda, tak najednou já jsem cítil úplně, jak s ní souzním. Jo? Díky tomu, že jsem křesťan, tak jsem neodháněl zlé duchy, spíš jsem přivolával primáře. Ale rozumím tomu, jak ti dva lidé jsou v tu chvíli opravdu si blízko, protože ten muž opravdu vidí, co to je vlastně přivádět na svět děti. Dalším bodem je fenomén alfa samců.
u starověkých přírodních primitivních kultur. Je to především u kmenů, jako byl kmen Nupe nebo Mandágo a další, kde v podstatě muž byl za A kouzelníkem, šamanem, za B otcem mnoha kmenových dětí, protože tento šaman měl deflorační právo. To spočívalo v tom, že on při rituálu deflorace mladých dívek otevíral vlastně tu jejich bránu. Prosím vás, proč? Zase je to velice primitivní pověra, ale musím říct, že do jisté míry byla kompatibilní i v Evropě. Dívčí hymen, panenská plána, je v mnoha kulturách ctěná jako něco, kam se nesmí. U přírodních národů proto, že to je boží brána. A dělaly se opravdu neuvěřitelné věci. Tuto bránu mohl rozlomit jenom ten, kdo byl buď pod ochranou mocných sil, jako to byl šaman, a nebo, říct to musíme, i když je nám to velice vzdálené, někdo z rodičů. A nebo cizí muž, kterého najmeme, protože to je otrok a hněv Bohů se snese na hlavu tohoto otroka, anebo ho zabijeme my potom. Jo. Ti lidé totiž v těch přírodních kulturách většinou netušili nic o genetice a nespojovali to sperma, nespojovali s početím. To znamená, my si neuvědomovali, že to sperma je důležité. Oni věřili, že vlastně ve chvíli, kdy otevřete tu posvátnou bránu, tak tam vstupuje nějaké božstvo. Jo? Ale to božstvo funguje až ve chvíli, kdy k té ženě uléhá vlastní partner. To znamená, ona nemůže otěhotnět s tím klíčníkem. Skutečně třeba některé africké kmeny si najímaly takzvané klíčníky. V afričtině se tomu říká rombus, jo? Něco jako úderník. A oni nikdy nevěřili, že by tento úderník mohl být otcem těch dětí. A vlastně až ten manžel mohl přirozenou cestou potom s tou ženou spát. Ale stejně, až Bůh nebo božstvo vstupující dolů na ženy zapříčinilo početí té ženy. Víte, byla to úloha dvojsečná. Ten šaman, ten, který měl jus primé nocte, právo první noci, nebo jus connubii, právo mít jakoukoliv ženu v kmeni. Víte, to bylo dvojsečný. Ve chvíli, kdy tento šaman přestal mít sílu, tedy tu mužnou, tak ho zabili. Jo? Takže ono, jako, já věřím, že většina z nás jsou tady křesťané, takže o tom ani nesníme. Ale kdyby tady byl někdo, kdo o tom sní, jo, tak vám můžu garantovat, že to byste byli celý život na Viagře. Jo? Což nedělá dobře na srdce, jak jsem se dočetl na internetu. Takže je to fenomén alfa samců, ale teď prosím vás pozor. Samozřejmě, že v dějinách se objevují kultury, které jsou matriarchální. Dodnes je jedna skupina na Trobriandových ostrovech, vy je znáte pravděpodobně pod názvem Seychely, kde jeden z větších, no to není kmen, ale je taková větší rodina, je řízena matkou. A ta matka má všechna práva alfa samce. Vybírá si mladíčky, má dítě s kým chce, oni nosí skutečně na rukách a prostě má všechny možné požitky. Musím ještě upozornit na jednu věc, že u některých kmenů se dokonce v historii a ještě dnes objevuje zvyk, který souvisí vlastně s nějakou, jak bych to řekl, tak jak jsem mluvil o ženské obřízce, tak samozřejmě existuje obřízka mužská. Vy ji znáte především v židovském prostředí, ta se týká té předkošky, ale existuje ještě forma obřízky u některých afrických kmenů, kdy se vlastně do jisté míry znetvořuje ten mužský úd tím, že se ze spoda nařezává. Prosím vás, proč? Z jednoho prostého důvodu. V tomto kmeni je pramatkou všech lidí ženské božstvo. A muž je omylem přírody. On je skutečně vadný výrobek. To znamená, že ti muži v tom kmeni musí napodobovat ženy. Takže například sexuální akt v tomto kmeni je ten, že žena je ta nahoře. Jo, ten trouba leží. Ona je ta, která samozřejmě, když jde na malou, tak jde na malou. A ten muž ji musí napodobit. Ano. Nám to zní někomu trapně, někomu hloupě, někdo se třeba usmívá,
ale je to důsledné dotažení sexogonického mýtu. Sexogonický mýtus je ten, který vytváří příběh o tom, kdo je praotcem nebo pramatkou. A jde o to, jestli ten sexogonický mýtus je matriarchální nebo patriarchální. A v tomhle případě je matriarchální. Někdy si říkám, proč ty lidi jezdí na dovolenou na Seychely. Jinak ve starověkých kulturách nacházíte samozřejmě i fenomén lesbismu, homosexuality nebo transvestitismu. Je zajímavé, že třeba u některých severoamerických kmenů indiánských, jako byly Algonkinové nebo Irokézové, jinak Irokézové byli docela řezníci, že jo, ti se moc se svými zajatci nepárali, byli údajně velice krutí, ale existovaly tam fenomény, kdy muž se od malička má potřebu převlékat za ženu. A zajímavé je, jak se na to tito bojovníci dívali. Báli se. To znamená, že oni z jedné strany chápali, že ten muž je jiný a pravděpodobně je vyvolený Bohem. Takže oni ho nějakým způsobem netýrali, on byl hrdý na to, že se převléká za ženu a směl se dokonce účastnit válečných tažení, ale prosím vás, nikdy neměl zbraň. On by totiž tou svou ženskostí ty zbraně odkouzlil. Takže oni ho tam měli jako talismán, ale nesměl bojovat. Jinde dokonce u těch Algonkinů nesměl tento transvestita, který často byl i tedy homosexuálně orientován, chybět u žádné významné dohody. Takže prosím nás zapomeňme na Vinetua, kde sedí samozřejmě největší bojovníci kmene, ale mezi těmito kmeny seděl vždycky tento člověk z ženštilí, který vlastně garantoval božskou přítomnost tím, že tam seděl. Někdy indiáni dělali, protože to je právě zvláštní u těch takzvaně primitivních kultur. Jo? Oni se něčeho strašně bojí a potřebují to nějakým způsobem dostat, zlikvidovat, uchopit, ale vědí, že by přišel trest. A teď, co máte dělat s transvestitou, který ho vidějí vyrůstat vaše děti? Co když to na ně přejde? Takže třeba u těch Irokézů se každý rok dělal obřad u ohně, kde oni tohohle indiána svlékli a symbolicky ho zabili. Ale prosím vás, symbolicky. Tance, zpěvy, bubny, občas si šlehli nějakou rostlinku, rozpálili se, že jo, dali si nějaký kuřiční víno a symbolicky se na něj vrhali, ale symbolicky ho umlátili tomahawkem, ani ho neškrábili. A tím odehnali vlastně tu jeho negativní orientaci od svých dětí. Ale přitom byli rádi, že ho mají, protože v něm byl Bůh. Jo? Takže zase zvláštní druh rozpolcenosti. U totemistických typů těchto kultur je zvláštní, co třeba udělat, když váš kmen, řekněme, je zima, zvířata nám utekla a motají se nám jenom ty medvědi tam. A teď my víme, že tu potravu získáme jenom tak, že zabijeme holt toho praotce medvěda. Vymysleli velmi chytrý tah. Svého vlastního kouzelníka převlékli za jiné zvíře. V dalších jiných rituálech, oslova plodnosti, obilí, ovoce, vypálení slivovice a tak dále, vždycky ten šaman byl v rouchu medvěda. Ale teď jsme potřebovali medvěda zabít. Co uděláme? Toho šamana z totemu medvěda převlíkneme za jiné zvíře. Jo? Ten v tu chvíli uspává praotce medvěda. Bojovníci druhý den jdou na lov, sejmou medvěda. Ale samozřejmě to medvědí božstvo se nehněvá na ty bojovníky, ale na toho šamana, který byl převlečen třeba za krokodýla. Víte, co tím chci říct? Tento typ božstva je v podstatě hloupý, je slepý. Ten šaman ho odblokuje. Jo? A samozřejmě potom se dělá rituál na konci, kdy oni ty důležité věci, jako je hlava nebo zuby, tak oni uctívají. Ale na konci toho rituálu, poté co ty medvědy skolili a snědli, tak se udělá rituál, který ukazuje, to my ne, tamhle je kůže toho krokodýla, byl tady krokodýl a zabil medvěda, my ne, a náš šaman v tom nejde, že? Ten už tam zase lítá v tom medvědi. Sexogonické mýty. Krásná věc, iracionální věc, člověk se u toho zasměje, ale mrazí vás.
Sexogonické mýty totiž někdy vysvětlují takové citlivé věci. Tak vám řeknu několik příběhů. Jeden příběh z jednoho z Trobriandových ostrovů, těch je tam asi 40 těch ostrovů na těch Seychelách, řeší otázku, kde se vzaly na tom ostrově kameny. Na tom ostrově je totiž spousta kamenů. A v tom sexogonickém mýtu je příběh o náčelníkovi, který se narodil se strašně, ale strašně dlouhým, měl problém. A protože ten problém žil svým vlastním životem, tak obtěžoval ženy po celém ostrově. A jednoho dne se rozčílili ostatní muži, protože on jim les do chýší, a rozsekali ten problém na řadu kousků. A ty kousky skamenily. Vidíte, že kdybychom tam hledali nějaké racionální jádro, tak ho tam nenajdete. Ale pravděpodobně to souvisí s tím, že sexualita na tomto ostrově je neuvěřitelně otevřená, protože v podstatě tam neexistuje žádné tabu, žádné okno, žádné dveře. Lidé tam užívají sexu, kdy chtějí, jak chtějí, víceméně s kým chtějí, děti jsou vychovávány dohromady. Není to nic pro nás, ale existuje to. Musíme se s tím vyrovnat. Nemusíme to přijímat, opravdu ne. Jiné sexogonické mýty jsou takové jakoby tragikomické. Jo. Tak jeden z nich třeba tvrdí tuto věc. Kdysi se hádali dva bohové, jeden byl had a druhý byl medvěd. A teď pozvali člověka, který měl rozhodnout, kdo z těch zvířat má pravdu. Prosím vás, my nevíme, o co se hádali. Ten člověk z nějakých důvodů, nevíme proč, řekl, had má pravdu. Had mu dal kouzelnou vodičku. Ale pozor, ta kouzelná vodička byla na hlavu a měla toho člověka uschopnit číst myšlenky jiných. Jenže ten člověk přišel do vesnice, zastavil se u studny, chtěl se napít. Ale bouchli do něj rohama zdivočelé kozy. A on si vylil tu vodičku, kterou takhle držel, do rozkroku. A ten příběh říká, od té doby muži přemýšlí hlavně. A třetí příběh, který vám řeknu, těch příběhů je hodně, je velmi jednoduchý, kde se vzalo vlastně to ženské pohlavní ústrojí. Podle jednoho příběhu, podle jednoho afrického kmene, je to tak, že žena si žila svůj život a vagína svůj život. Ženy to používaly jako zástěru, když to potřebovaly. Jenže v tom království se jednoho dne ženy šly koupat, odložily zástěry, přišla zlá opice a zástěry ukradla. Takže král nařídil opici chytit a zástěry přivázat, a ty zástěry přirostly k ženskému tělu. Zase, v podstatě je to naprosto iracionální. Tohle jsou příběhy, které nás pobaví. Někoho pobouří, někoho pobaví. Bohužel, dodnes se setkáme v Africe, jak jsem vám řekl, s obřízkou žen. Těch žen je zhruba 5 milionů řezaných a další desítky tisíc přibývají. Kde se, prosím vás, bere ten velmi obskurní a odporný rituál ze sexogonického mýtu, který u jednoho afrického kmene vypráví toto. Na začátku bylo božstvo, které toužilo mít partnerku. Zase, prosím vás, božstvo touží mít partnerku. Jak na to přišlo? Prostě chtělo mít partnerku. A protože to bylo božstvo nepříliš schopné, tak se podařilo vytvořit zemi, ale zemi zabarikádovanou. To znamená, ono do ní nemohlo vstoupit. Prosím vás, co byla ta barikáda? Barikáda bylo termitiště. Termitiště, jehož symbolem, ta špička termitiště je vlastně to nejcitlivější místo na ženě. A protože tento kmen žije z termitů a pravidelně odsekává špičku toho termitiště, tak jak to udělal Bůh, když chtěl vniknout do té země, tak od té doby se údajně odsekává špička, nejcitlivější špička na tom ženském ústroji. Ještě mi dovolte na závěr říct si několik bodů. Tak,
K erotice a k sexualitě v přírodních náboženstvích patří samozřejmě rituál. Ten rituál spočívá v tom, že dívku a chlapce prohlásíte za dospělé. U dívek se to většinou dělalo tak, že oni na rok odcházeli z domova, starali se o ně ty nejstarší ženy kmene, zkušené, a učili je tomu, co měli umět. Vařit, starat se o muže, uklízet chýši a samozřejmě oni jim předváděli, jak to bude vypadat po svatební noci. U těch chlapců to bylo to samé, rok společně v chýši s nějakým starým šamanem, který naučil lovit, vyrábět nástroje a tak dále. A zajímavé je, že u většiny těchto chlapců, aby mohli začít plnohodnotný život bojovníka a manžela a milence, museli prokázat, že je božstvo chce mít na této zemi. Takže se například dělal ten rituál, že uprostřed vesnice stál totem. Na ten totem se dali 4 silné kolíčky a z těch kolíčků visely 4 silné liány různé délky. Na ty liány se daly háčky z nějakého ostnu a to se pak zapíchlo mládenci tady pod prsa 2 a tady do stehna. Ano? A na krk se mu občas dával ještě bojovnický štít nebo třeba nějaká lebka nějakého zvířete. A teď se ty liány obtočily kolem toho totemu a pak se to pustilo. Takže vlastně ten chlapec takhle lítal kolem toho totemu, většinou se utrhl a pokud to přežil, tak to bylo znamení toho, že se může stát bojovníkem, ale také manželem a milencem. Otázka, proč tomu tak je opravdu na delší diskuzi. Je to proto, že vždycky nějak je mužská role spojena s bolestí. Jo? Ono je to trošku naznačeno i v Bibli, že? V potu tváře své ve zdejší chléb dobývat ti budeš. Samozřejmě zranění, nemoci, útoky dravých zvířat je to spojeno s bolestí. A samozřejmě s bolestí je spojeno i rození nových dětí. Bod, který jaksi dotvářel tyto rituály, byly tance. Tance jsou dodnes velice moderní ve společnosti. Víte, že někteří dokonce si k tomu dávají extázy, někteří se jenom opíjí, někteří tancují bez jakéhokoliv alkoholu. Ale tanec je v náboženstvích velmi silnou výrazovou složkou. U těch přírodních kultů byl opět většinou spojen s bolestí, a to především ve chvíli, kdy mělo dojít třeba k nějakému orgiastickému setkání, to znamená mužů a žen toho kmene. Jak to probíhalo? Velice jednoduše. U nějakého táborového ohně se prostě nejprve dlouho poslouchala hudba, většinou bubny. Potom se tancovalo, a to až do chvíle, kdy muži začali ztrácet vědomí. A u další řady kmenů, jako byly třeba Shawneeové ve Střední Americe, si tito muži začínali poraňovat ruce a nohy. Buď si vyřezávali proužky kůže s rukou a nohou, nebo se pouze jaksi nařezávali, dneska tomu říkáme sebepoškozování. Únik krve, pot, dehydratace, čas od času i nějaké rostlinky, které žvíkaly nebo přitom kouřily, vedly vlastně k extázi. A ta extáze vedla buď k nějakému snu, který měl samozřejmě božský dopad, protože nám zvěstoval naši budoucnost. A nebo vedl k tranzu, který vedl k rozmnožování s těmi partnerkami, které tam čekali u toho ohně připravené. Zase, proč k tomu potřebují extázi? Proč se potřebují dostat do šoku? Proč ten chlap musí být úplně štromzo z toho? Je to pravděpodobně, prosím vás, pravděpodobně, ten primitivní pohled na tom, že vlastně ta kvalita sexu v podstatě stojí na tom orgazmu. Na tom v podstatě, co jak si člověku dává v tu chvíli pocit jakési božské plnosti. My o tom budeme mluvit ve vztahu ke křesťanství a k židovství příště. Jo? Ale jakýsi výbuch a setkání s Bohem, tak oni se na to připravovali tím, že vlastně do toho tranzu se dostávali ještě před tím samotným stykem. Na závěr můžu říct ještě jednu věc, že všechno, co je spojeno s mužským a ženským tělem, se stávalo prostředkem k uctívání. Uctívány byly jak předkošky,
uctívány byly deflorátory. Někdy ty deflorátory měly podobu skutečně údu, někdy to byly, prosím vás, jenom odříznuté malé stromky, které byly ořezané tak, aby to mohl být deflorátor. Říká se tomu arbogamie, je to samozřejmě pro nás naprosto nepřijatelné. Někdy se ta deflorace dělala v chrámech, kde byly speciální židličky, u toho byl kněz, opět něco velice nedůstojného. Každopádně to v těch kulturách existuje. Uctívala se menstruační krev žen. Zase pro naše ženy, pro naše muže nepřijatelné, ale je to zřejmě proto, že oni v tom svém primitivním rozpoložení si uvědomovali, že ten cyklus menstruační nějak souvisí s tím rozením a že zřejmě je to tekutina, kterou dávají bohové. Takže uctívali i tyto prvky tím, že se to pokládalo třeba k totému. Kdybychom měli najít něco pozitivního v těchto kulturách, tak je to pravděpodobně fenomén sexuality, která netraumatizuje člověka. Je to sexualita, která je vnímána jako naprosto něco přirozeného, jako něco, co dělají zvířátka a my jsme v podstatě jenom o něco kvalitnější zvířátka. Je to něco, co přivádí člověka do určitého stavu euforie a navíc nám dává miminko do toho kmene. Samozřejmě můžeme se na to dívat jakkoliv, ale jsou to bezesporu pozitiva, protože já si osobně myslím, to je teď hozeno jako do pranice, že naše křesťanská kultura během 2000 let ze sexuality často udělala velice traumatickou záležitost. Ale je to jen taková prokačka na závěr. A teď prosím vás v rychlosti pár obrázků. Toto je bůh Apis, bůh plodnosti egyptský, kterého si pravděpodobně udělali Židé pod horou Sinaj, když, jak víte, Mojžíš od Hospodina získal desatero, tak oni si udělali zlaté tele, ale to si řekneme příště, že nešlo o symbol moci nebo bohatství, ale o symbol plodnosti. Tady to je symbol tantrické sexuality, je to vlastně jogín nebo jogínka, jejímiž 7 čakrami prochází kundalini, božská energie při meditaci. Tady to jsme viděli. O tom nebudeme mluvit zase v dalších hodinách, kdy se nám v renesanci a v humanismu ukazují ňadra Panny Marie, to znamená, že se umění erotizuje, sexualizuje, protože v gotice ženy jsou většinou přísně zahalené, nemají příliš ženské rysy, jsou takové pokřivené, hubené, trošku takové české modelky, ale tady se najednou objevuje to, že Ježíš, Pán Ježíš samozřejmě jako dítě také byl kojen. Tady máme bohyni Kálí, symbol erotu. Tady je ten rhombus. Tady máme jednoho z krásných římských mladíků, zase se to dotkneme až příště. To už je kultivovanější forma erotiky a sexuality. A tady máme Afroditu, umění, které je nám také už velice blízké, protože v tom nevidíme vulgární rysy. Byť tenhle typ Afrodity byla bohyně uctívaná jako žena poskytující rozkoš. A tady máme Venuši.